Informací je Java 250 lidového názvu kývačka, vyrobený v roce 1961 v motocyklovém závodě ve Strakonicích. S výkonem 12 koňských sil si hravě poradí s jakýmkoliv stoupáním. Kivná vidlice zajišťuje dostatečný komfort a bezpečí posádky. Ale i nejskvělejší stroj lze ještě vylepšit. Prosím, zde jsou výsledky. Má větší výkon motoru a lepší chlazení. Díky tvaru panelového krytu řídítek je lidově nazývaná panelka. Tento kus, vyrobený v roce 1968, bude jako druhý v pořadí reprezentovat tovární značku Java na cestě do daleké Asie. Neohrožení inženýři z kyjevského motocyklového závodu na Ukrajině vytvořili cvalíka s továrním označením Dněpr 12. Dněpr je 350 kg těžký motocykl s poháněným postranním vozíkem, hnaný motorem typu Boxer o výkonu 20 koňských sil. A zde jsou oni, samotní borci, neohrožení dobrodruzi a skauti z expediční skupiny Jedeme daleko. Ondřej, Vojta a Adam, tito tři naši stateční řidiči, se chystají provést tyto stroje skrz kazašskou poušť i sibirskou tajgu a v daleké Asii hledat stopy po našich předcích z československých legií a místa provázaná s československou historií. Spolu s kolegy z neziskové organizace Rolling, specializující se na vzdělávací programy pro dospělé i mládež, odprezentují výsledky svého bádání formou přednášek a zábavných naučných programů. Těchto programů se můžete účastnit i vy. Staňte se tedy součástí této výpravy, podpořte nás a pomozte znovu objevit naše předky a podívat se do dob nedávno minulých, kdy naši předci jako legionáři postupovali sibirskou tajgou, jiní zase pomáhali stavět transsibirskou magistrálu a do míst, odkud letěl první československý kosmonaut. Bez vaší finanční podpory to nezvládneme. Pomožte nám splnit sen. Děkujeme.